Když se řekne klášter z Natohří, tak si většina lidí vybaví lázně Evženie nebo zámek, kde je expozice porcelánu s krásným parkem okolo. Mě ale zaujalo, kolik je v klášterci soch a jak dlouho to má vlastně to sochařství a umístěvání soch ve veřejném prostoru tady historii. Díky Túnům už před 350 lety se do klášterce dostali Brokofové. A ty sochy tady kolem mě, to je právě jejich dílo. Alegorie na kontinenty, Evropa, Asie, moje oblíbená Afrika, Amerika. Soch je tady mnohem více. Třeba zajímavé je, kolik Janů Nepomuckých najdete v klášterci. A nebo kolem roku 1800, kdy byla na malý dub připevněna socha Krista a ten dub postupně tu sochu obrostl, tak dneska jako památný strom toho Krista vlastně chrání uvnitř a pro návštěvníky je k zahlednutí pouze malý kousek jeho hlavy. Zajímavý pro klášterec ale je třeba také soubor kapliček Mariánská cesta. Většina měst v krajině se umísťuje křížová cesta a těch mariánských cest je poměrně málo a ta klášterecká je zrovna mimořádně zachovalá. No a ta historie těch sochařů pokračuje až do současnosti, kdy tady v klášterci léta působil Karel Meloun, sochař a také kovář. A právě na Kláštereckém náměstí je socha od Karla Melouna, která je věnována poctě rodině Brokofů. Podej mi tu kameru. Zkusíme, jestli to bude vidět. Tak, teďko je tam vidět ta červená nebo do červena zbarvená socha. Doleva jde rameno, v horní části je vidět trošku vlasů a doprava se sklání hlava. Musíte mít u toho trochu představivost, ale ta socha tam je.